Já jsem jednou četl jako hezkou věc v knížce, že život je plný problémů, který má člověk řešit a že to bude celý život. A že se s tím máš naučit žít. Že to znamená, že to nebude prostě všechno růžový, že pocit jako radosti vlastně máš neustále konstantní. Když se lidi zeptají, jak dobře se cítí, tak vlastně vždycky jsou na sedmice z devítky. A je to je úplně jedno, co se jim stane, protože ten pocit hodně špatného a hodně dobrýho je velmi krátký. A jediné, co tě posouvá dál, je právě neustálý řešení jako nějakého problému, drobného, co si dám k jídlu. Ale taky, co budu dělat asi příští rok. A to tak jako funguje, no. Myslím, že to posouvání, že uvědomění si toho, že život je blbej, na hovno, bude to bolet, ale bude tam hodně hezkých věcí, tak je jako posouvající. A je to. Pan profesor o téhle fotografii řekl, že to je první fotografie, kterou viděl z Ústí, která ho opravdu popisuje. Že v tom je všechno prej, no. Tak asi jo. A co mě na Ústí štve, že ty lidi to neberou za svoje, to město. Že jako tady žijem a když se řekne, že jsi Ústečák, tak je to možná ještě jako pejorativní označení. A myslím si, že většině lidí je ten urbanistický rozvoj úplně jedno. Co se děje kolem nich je jim taky jedno. Začíná to jenom jako tou volbou toho lístku, jako u té urny. A pak jenom tím, že třeba občas řekneš, že se ti něco nelíbí kolem tebe. No. A může to být to, že se do toho aktivně zapojíš, ale může to být i jenom to, že prostě postneš hejt někde. Tak to má být asi. A já jsem spíš ten hejt, jako já neumím pak tu úplně aktivní jako část. Ale možná aspoň občas něco pofotím, abych jako pomohl něčemu. Ve chvíli, kdy pro to něco uděláš a v mý části je to většinou něco fotografického, tak máš pocit, že se možná drobet něco změnilo. Pokud to mám rád tady nějak líše, no. Tady je všechno v pořádku. To vypadá. A když chceš, tak se nemusíš z těch klíší vůbec jako hejbnout. A můžeš mít dojem, že to tady je jako v pohodě pustí. A stačí pak jako jít dál. No. Pak si začneš říkat, jo, neměli bychom se o to trochu víc zajímat, jako, možná. O to se občas fakulta pokoušela, no. Ale nevím, jestli to bylo úplně, jestli to padlo na úrodnou půdu, nebo jestli jsme nejednali právě paternalisticky moc vůči tomu městu. Jádro jako studia na vysoké umělecké škole je to, že to je jako hřiště pro zkoušení nových věcí. Ten student sem přichází s celkem nejasnou představou, co chce dělat většinou. A během toho bakalářského studia si vlastně může vyzkoušet, co se mu zlíbí. A pak třeba najde to téma, kterým se věnuje. My jsme jako inkubátor toho, co člověk vždycky chtěl dělat, tak ať to dělá. Tak to má být. Jako, a když student nemá potřebu tu školu navštěvovat a chce jí jako sosat jenom v rámci třeba jako jenom technických věcí, tak to ale taky není nic špatného. Jo, myslím si, že ke každému je potřeba jako přistupovat nějakým způsobem individuálně. To znamená, že každý přichází s trošku odlišnou představou, co od té školy chce. A naše role není ty studenty nutit, aby dělali. Naše role je jim pomoct v tom rozvíjet, co oni budou chtít. To většinou vypadá tak, že vlastně ten Jess nebo někdo další, kdo je v nouzi, tak přijde, zhroutí se tady na kanapé a řekne, vůbec nevím, co mám dělat. A tak se sesypou ostatní, řeknou, co se děje, vytáhnou se papíry, začne se kreslit, vymýšlet varianty, přijdou lidi i z jiných ateliérů vlastně, který zase jsou třeba šikovnější technicky a začnou vlastně jako pomáhat s tím, co by se s tím dalo dělat. Pak se naskýtáme ve strašně moc rovinách a samozřejmě vybrat si z toho je těžký, ale pak se vždycky dostaneme k něčemu, jako, co už pak je zrealizovaný. Obecně ve vzdělávání, aspoň jak já si ho pamatuju, tak vždycky, když člověk udělal chybu, tak dostal přes prsty. Místo toho, aby se řeklo, jo jasný, udělal jsi, ale máš ještě jako hodně let si to vyzkoušet, jo, a být v pohodě potom. Jako ten život přece jako je celý o tom, jako neustále dělat chyby a z nich se učit. Ta škola ti zaprvé dává 4 roky, aspoň v rámci toho bakaláře tady, ti dává možnost právě udělat hodně chyb a napojit se na lidi, se kterými už budete oba dělat jako méně chyb, nebo všichni méně chyb. Možná založíte třeba nějaký studio, to těch tady jako vzniklo taky během toho jako dost, během těch let, co jsem tady. A člověk, který to nemá, tak to má těžší prostě na tohle. Jo, tady se vlastně jako ty spolupráce navážou a je pro mě třeba strašně moc doteďka
zakázek přichází od toho, že jsem s někým spolupracoval během studia. Pan profesor Vaťovský založil tenhle ateliér a vedl ho s Marianem Benešem. Je vlastně nějaká nerozlučná dvojka. Teď se vlastně změnilo vedení minulý rok a ateliér vede Jirka Týn a Václav Kopecký a já jim dělám asistenta, protože zjišťujeme, jako kam ten ateliér má směřovat. Snažíme se vlastně udržet ale tu rovinu pana profesora právě na té jako řemeslné kvalitě, ale s tím, že student si uvědomuje, jako jaký impact na společnost tou svou prací jako má. To je vlastně jako jeden z možná z highlightů toho studia, mi přijde ten plenér. Že to prostě chceš zažít. Jo, takhle to probíhá. Ten ateliérový plenér vlastně v podstatě je přesně založený na tom, že se žere, chodí a trochu se fotografuje. Nebo k večeru se pak dělají přednášky. Že tam se tvoří ty přátelství, jo. Ono jako sice si ty lidi vídají v aťáku, v hospodě, dobrý, při těch přednáškách, ale tady na tom plenéru to je prostě úplně odlišný. A i s tím vedením se vytváří ten vztah, že jo. Že si najednou povídáš o životě, a ne o těch pracích. Hele, někde tam. Drážďany, takhle, no. Co tam je? Hele, hodinu do Drážďan. Hodina do Prahy. A až nám bude 70, tak 20 minut. Ausik. Tamhle máš liťák. Tam máš Milešovku. Jak tam mám auto, tak je to pro mě složitější. No, takže vlastně jako já to beru tak, že vždycky je důležitý pro mě se asi naskytnout na nějaký konečný autobusu. Jakože dojet tam, kde vlastně ta linka začne tady odtud. A nejradši to mám, protože prostě tady na Klízký, že jo, ti staví autobusy právě, který dojíždějí do Brna nakonec a do té Nový Vsi nebo do Kojetic. Tak to jako tím vždycky začínám. Jako nejsem ten fotograf, který by si vybral něco v krajině a chodil tam týden, než tam bude správný světlo, nebo hledal strašně dlouho jako ten záběr, protože mě by přešla ta jako chuť do toho. Mě tam baví jako to, že v tu chvíli najednou cítím to prutí a musím to udělat teď. Pokud se to týká třeba zrovna těch výletů, tak tam to děláš zase znova, jako stejně jako se tvoří ten cyklus fotografií, tak to děláš tím, že už víš, jakou strukturu ten výlet má mít. To znamená, musí tam být nějaký výhled, musí tam být nějaký detail zajímavý, musí tam být nějaká struktura nějakého materiálu, případně žrádlo, hospoda, lidi, kteří jdou s tebou, jo? Aby tam bylo měřítko, prostě tam musí být. Světlo, musíš tam mít světlo. Ale pak, jako, když děláš třeba nějakou solovku a jdeš, také mně se stane, že jdu na výlet a vím, že z toho nechci nic napsat. Že nechci o tom psát, že to je jenom pro mě a tam si třeba vytvořím jenom jeden snímek. Já bych vám chtěl hrozně říct o těch fotografiích, ale oni nechtějí držet. No hele, tak já nevím, tohle je život v kostce, ne?